Zdravím tady Trot, vítám vás u 16. dílu kampaně za největšího z řeckých hrdinů. No a asi můžeme rovnou převrátit tah, aby jsme viděli, kde nám zas seberou nějaké to město, protože naši nepřátelé si fakt nedávají pokoj. A tohle je kdo? Tohle je... Jo. Nemůžeme čekat od Sparty, že nám pomůžou. Kluci mají ty armády takové spíš úsměvné než nebezpečné. Vojenský přístup. Nebudeš mi trajdat po území, děkuji. Mně už se tam produciruje dost armád. No, my jsme minule museli změnit plány. Původně jsem chtěl na Peršany zaútočit s oběma armádama, jenže... Potom se tady objevily nějaké ty invazní síly, se kterými jsem tak docela nepočítal, takže... Jo. Borci někam zdrhli, což je super. Relativně. Zvládneme jít sem, zvládneme. A budeme to muset vymyslet, no. Tady mám takovou jednu malou defenzivní armádu, která mi žere strašné spousty zdrojů, protože... Zkrátka další vojsko. A ani není zas tak efektivní, jak by mohly být, takže... Jo, level jsem si nedal, že? Takže tak, my bychom tady už měli mít poslední tři bodíky někde. A jinak máme všechno, no. K obraně pro všechny jednotky. OK, dáme si tohle. Hrdinové s meči. Další pán na holení je zde. Je zajímavé, že jako vybavení má kopí. Dobře, oštěp. A přitom tady chlapík válčí se štítem a s mečem. On by ten štít samotný nebyl až taky problém. A zbroj pro všechny jednotky. Proč by měli mít střelecké jednotky hrdinově? A dáme si zbroj, to se mi líbí. To je defenzivní taktika. Tak. Teďko. Teďko můžeme začít zabírat města. To se zvládneme vylodit. Já tady chci dostat... OK. Tady nás čeká nějaká pěkná rvačka, koukám. Teda pěkná, no, jak se to vezme. Asi tady nedokážeme dostat... My tady dokážeme dostat toho agenta příští kolo a možná se nám povede... Nějaká ta... Tady ta posadka je taky pěkně hnusná, 15 jednotek, no. Uvidíme, co tam je zač. Naše jediná výhoda je, že budeme mít kvalitnější vojsko než naši soupeři. Takže co mi tady s tímhle, hele? Já bych asi chtěl, počkat, jsem zase moc vysoko, ale chtěl bych s váma, teoreticky, bránit... No. Počkat, dej si normální pochod, pojď do města. Tady to začneš uběhávat, no a my teďko... Asi všude, kde můžeme jídlo, protože to je teďko docela problém, plus nám to potom umožní verbovat další jednotky. Toho dřeva taky nemáme úplně málo. Jídlo, dřevo, chrámy, bez toho se zatím obejdem. Tak. Jde nám to víc než pěkně. Jo, tady bychom potřebovali veřejný pořádek. Budovy události. Jaké události nám ten veřejný pořádek? Hele! Achilles se jako docela vzpamatovává. Tak, nevím, jestli úplně chci
bych mohl Myrmidony, ale... Ale to mi nedá žádné suroviny, takže... Jdeme tímhle s tím směrem, plus jdeme vliv. No, i když. I když. Jsou to základní jednotky? Těžká úderná kopie? Dobře, nejsou. Tady je otázka, jestli to zvládneme ubránit. Teoreticky bychom měli, já koukám, že ta posadka je úplně stejná. Akorát, že tady máme hradby, no. No, uvidíme. Uvidíme, maximálně se tam potom vrátíme s nějakou armádou. Tady růst. Stejně nemáme nic, takže necháme to být. Obchodovat aktuálně 400 minus, co se týče bronzu. Si děláš srandu. S tím bronzem musíme něco jako vymyslet. Fakt, že jo. Tady tohle musíme vylepšit příští kolo hned. Bronz. Bronz nás zabije jednou. Bo teda jeho nedostatek zabije naše jednotky. Tady můžeme růst, takže vylepšíme města na bronz. A nějak to dáme do kupy, no. Ale já ho nemám zas tak málo, jenomže ho strašnou spoustu spotřebovávám, no. No, jakože vyrábíme 402, že bronzu, to není úplně žádná hit parada. Přemýšlím, jestli bych tady si neměl vzít nějakou jednotku a navrbovat si vůz. Když víme, že ty vozy jsou tak brutálně dobré. OK, nemůžeme, stojí to hromadu dřeva. A vás asi teďko propustím, vy jste drazí. Místo toho si navrbujeme nějaké obyčejné kopí a možná nějaké lehké meče. Ať máme něco na obchvat, ať máme něco mobilního, co dokáže třeba dohánět střeleckou pěchotu. To je taky pěchota. Jo, tady máme agenta, takže podstatně. Teď je samozřejmě otázka, kde je ta nepřátelská armáda, jo. A my potom se musíme dostat kam? Tady. Tahle ta parta přišla odkud? Teď je otázka, jestli oni se vrátili jenom někde, tak úplně blbě. Tohle bychom teoreticky mohli dobít právě s touhle armádou. 13 proti tady těm 8. A Achillem rovnou plout dál. Achillem rovnou plout možná tady? Uvidíme, jak se to tady vyvrbí a potom zabrat si tenhle ten ostrůvek. A tvářit se, že jsme nebezpeční a lákat všechny nepřátelé tady. Abychom uchránili všechny naše další državy. Je to plán, ale všichni víme, jak tyhle ty plány fungujou, respektive, že vůbec nefungujou. Jo. To je známá věc. Chtělo by to... A, můžeme někde něco? Přízeň. Švihneme si tě sem. Dáme si modlitbu na Poseidona. Jo. To nám dá imunitu proti přirozeným ztrátám. Tak to bude hodně dobré. Kupíjící se štíty, no oni už nemají úplně... špatné věci. Jo, ještě tady, oni jsou vlastně tady mají městečko. Doufám, že to zvládnete zabrat. Moment. Diplomacie. Když vezmeme Spartu... Ne, já bych to jako strašně rád nastavil, jak to tady funguje. Musím dát toto. Vojenské spojenectví. A, připojit se k válce, válka, zrušit vojenské... Ne, tak tady to není. Aha. Tak počkat, tak ne. Líkem se mi otevře ta frakce. Jak já to nastavím, aby to utočilo semhle?
Jak já nastavím, aby borci útočili tady na tohle město a sebrali ho? Jako je to bronz, ono na druhou stranu, když si to seberu já. Tak to bude hodně cool. A počkat, jo, a válčíte vy vůbec s něma? Sparta, Sparta. Sparta s něma neválčí, no tak proto, jasně no. Dobře no, takže tady tahle armáda bude muset to vzít tohle, všecko zabrat. A potom ještě vyrazit sem. I když, moment. I look forward to hearing you out. Tak. A positive result. Takže teď už s nima válčí. Tím pádem já jim tohle můžu švihnout. Hej. A moment, tohle musíme vyřešit nějak, jako... Já chci Spartany, kde jsou tady. Tady chci Spartany. Aby na ně zautočili do prkna. To bylo tak jednoduché v tom ve Warhammeru, prostě kliknete a ne, že se s tím tady budete rozčilovat půl dne, já se na to asi vykašlu. V levém horním rohu. Levý horní roh. Ne. Počkat. Taky bych si mohl číst. V levém horním rohu seznamu známých frakcí. Ne. Víc to asi... Pomocí tlačítek v levém horním rohu. A! Jsem to našel, dobře. Levý horní roh je v podstatě prostředek mapy, to jsem se zase něco dozvěděl. Tak. Jsem se zase něco dozvěděl, no, tak jo. Tak jo, budeme se tvářit, že to je levý horní roh. Já jsem... Učedlivý člověk celkem někdy občas. Oh. No. Jedenáctý level. Jdeme do nich, no, zkusíme co nejvíc rozmlátit. Pak se uvidí. A Achilles tady teda tím pádem 100% musí, protože tohle je naše... Náš zlatý důl. Ještě musíme vymyslet, jak to přesně bránit, tyhle města. Tak. Tady máme nejlepší kopíníky. Myslíte si, že když tady... Joha, oni jsou tady třikrát, lepci. OK. Takže. Tak, já doufám, že tady to dokážete ubránit. Neříkej mi, že to nedokážeš ubránit. Tady nejsou žádní střelci? Oštěpaři, OK, ale... Dokážeme mi tam vyběhnout? Nedokážem, co? Tady se to nedá projít. OK, takže tady neuděláme obchvat. Necháme tady jako zálohu lehké šermíře. Tak. Tady. No a tady zkusíme něco vymyslet. Tady
tady zkusíme něco vymyslet. Takže tady... Tak, tady máme tyhle dva kopie. Kdo nám zůstal? Tady tohle jedno kopie. Oštěpaři mečíři. Těžcí střelci. A ještě tihle oštěpaři. Tak. Zahájíme bitvu a jdeme na ně. Aha, tady je hromada oštěpařů, sakra, to není dobrý. Jsem myslel, že tady nebudou. Aha, vy tady nemůžete střílet, jo? Že prostě, jasně, vy tady nemůžete střílet, no tak to je velice, velice milé. To znamená, že tady asi jako nevyhrajem úplně dlouho, co? Jsem je měl vzít s sebou. Sem. Dobře, tyhle zdrhaj. Parada. Tak. Doufám, že se nevrátí jen tak. Rychle, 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 už nemáme čas tady na ty blbosti. Takže vy půjdete sem. Ty jdeš sem. Vy hlavně jako utočkat. Doražte je. Super. Jak se sem dostal? Tak. Zapte ty trojské blbce. Jo, jsou těžká úder na kopí, dobře. Už byste mohli zdrhnout, ne? Dobrý, tady tihle zdrhaj. To je tohle. Válečná družina domobrany, to je jako v pohodě. Hektorovi vyvolení, tohle asi chceme jako likvidovat, bych řekl. Protože tihle nám to docela krájí, jak to vypadá tady? Tady to vypadá, že nás obklíčili, ne, neobklíčili, jenom generál, ten se tady tak jako blbě naběhnu. Dobře, tady to asi prohrajem.
Tak. Hoši, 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 rychle. Your warriors are losing heart. Okay. Dobře, tíhle zdrhaj. Tak, jdeme zpátky. Tíhle zdrhaj taky. Tak, výborně. Teď jenom ty slingers musíme dostat sem. One of your units has no more ammunition. Která? Jo, tahle. Tak. No, jdem. Jo, jenže oni si mi tady zpamatovali, blbci. Mhm. Tady to nevypadá dobře. Musíte je dohnat. Jo, tihle nemají munici, aha. Okej. Ty máš munici, tak pojď sem. Tak, tihle by to měli dohnat, výborně, výborně. Rozrubejte to. Lepší, než se s nima odstřelovat. Tak, musíme to naspat sem, jak to tady vypadá. Dobře, válcují u nás, ale... My s nima taky docela točíme, takže... Kteří? Tamhle, ok, to zvládnem já. Tohle zdrhá, tohle nezdrhá. Kauder nakopí. Tak, zkuste to tady jako kropit ze zadu. Oni nemají štíty. Ale vypadají drsně, muší. Zdrhaj nebo co dělaj? Okej. Tak, tady se nám někdo zpamatoval. Zkusíme se dostat na ty oštěpaře, nevím jak moc to vyjde. Každopádně za chvilku budeme dobývat asi naši vlastní tu, že? Základnu. Bych to tak viděl. Tak, jak jsou tady? Jo, vy jste tady, pojďte sem. Tak. Samozřejmě jdeme dobývat naši vlastní základnu, no. Pro ještě válečníci těch je 17. Máme ještě hromadu střelců. Toho musíme využít. Ta munice je naše vinkondice. Bohužel asi jediná. Vy to běžte obíhat, protože jste rychlí. Vy nejste rychlí. A výborně. Tak. Jak to tady vypadá? Tady to není dobrý.
Zkus je dohnat. Tady je zkuste likvidovat. Tak. Blbci mi to tady jdou zabrat, no to ne. Tak. Naběhněte sem, zkuste to sesejmout. Tak, tady no, tady jsme sice měli kopec, ale to nám sejmuli, okej. Okay. Je posledních pár kopíníků. Ale tady tohle padlo, parada. Teďko jenom se musíme dostat se všema jednotkama zpátky dovnitř. Plus to chce zabít tohle, no, ale to se nám asi úplně nepovede. Máme tady něco, co je schopné zabít toho generála jejich. To je otázka, že? Dobře, tady tihle zdrhaj. A ti naši taky. Jo, já vím. Vím, že nám to tady zabírá jako co. Pracuju na tom, ale dej se úplně rychlej. Jo, jenže tady nám to celé zdrhlo. Jo, vy zase máte tohle zapnuté. Upsi. Dobrý. Potřebujeme tady se dostat. Ten generál bude neřešitelný problém, mám taky podezření, jo? Mám takové podezření, že ten generál bude neřešitelný problém. Aha. Musíte zdrhnout trošku. On se totiž dohýloval nějakým záhadným způsobem. Nevím úplně, jak se mu to povedlo. Ale dohýloval se. Škoda. Tak. To je co? Těžká úderná kopí. To asi jako nedáme, mám také podezření. A výborně, oni zdrhaj normálně. Blbý je, že ten generál nám to tady celé roztříská, no. Máme ještě nějakou munici, máme. Pryč. Já si myslím, že to nedáme. Neušefujeme. Jo, tady ti se totiž vrátili. Ještě máme střelce. Úderná kopí. Pokud přežije ten generál. Což by nemožná teoreticky nemusel, jako. A výborně. Yes. Generál zdrhá, už se nevrátí. A my jsme to vyhráli. To si děláš srandu. To si vážně, doslova děláš srandu ze mě.
Wow. Tak tohle bylo kruté, tohle bylo naprosto kruté. Ty těžká kopy dělají problémy, ale 160 kg tady tihle. Trojský Hektor. Ty seš, poč... My jsme porazili Hektora? Justne, ty seš Hektor. No seš podobný tomu chlapíkovi z videa. Fakt, že jo? Cože? Hele, Hektore, jsi si jistý, že tohle jako bylo všecko? Cože? Hektor. My jsme normálně, doslova, porazili Hektora. OK, tady je další armáda. To už nedáme. Ale... my se sem dostaneme s tím, my se sem dostaneme s Achillem. Pustali, hele, Spartan. Tady další. Kdybyste tu armádu aspoň spojili do jedné. Jako fakt. Kdybyste aspoň tu armádu spojili do jednoho vojska. To bylo tak super. Ale tady máme nějakého nepřítele, to musíme sejmout. To musíme zlikvidovat. Ne, děkuji. Ještě někdo, někde, naši spojenci, mhm, OK. Tak. Spojili se proti nám, Troja, wow. OK. To už jsme docela jako to, no. Mohli by se to přestat tady bourat. Jako doslova mám přestat růst, no tady už si růst nemůžu snižovat úplně. Tak. Dobře, Achilles je tady. To je fajn. Turn the ground red. Jste jakože mrtví. To vám sluší. My si doplníme stavy. Tak. Teď. Proč se dostanu na zrychlený pohyb stejně jako na nezrychlený pohyb? Že by už ten, když jednou zaútočíte, nemohli si to přepnout? Ooo. My jsme našli další. Proč ne? Proč ne, ptám si. Zase si doplníme ztráty. Takže tyhle jsou taky minus, to je fajn, to je fajn, to je fajn. Ještě bychom se tady dostali. Já mám také podezření, že tohle město padne, ale... Ale, Achilles je zde. Počkej, tady je tak... tady je další vojsko. Se tady slítají jak vosy na met. A počkat. OK, tady musíme, my si musíme něco naverbovat. Tady si nemůžu verbovat, co? To prčíc. Dobrá, potřebujeme třetí regulární armádu tady na tohle. A nebo ještě chvilku čas tohle zlikvidovat. Upload se, ne, půjdeme tady na ten ostrůvek a tady to vyřešíme s další armádou. Já si myslím, že to bude lepší, podle mě, jako rozhodně. Tak. Borci zdrhli někam. Borci někam zdrhli. Kam to nevím.
My musíme najít. Send them packing. Bring the pain. Jak já to obláhání zruším, hele. Take them out. Kill the lot. Bych strašně to bylo, jo. Get back. Tak, protože já tady zvládnu udělat ještě tohle. Teď to zvládnu odlehnout. Což je mnohem lepší. Tak, pokračuji v oblehání. No. Nevím, kam se vydala tahle partička. V podstatě mi to zase tak jako je jedno, ale... Jo, tady máme... Hej, proč to tady máme také rozbité? Růst... Já jsem to nedal opravit. Co se nemám tolik peněz, koukám. Tady. Tady je zveřejný pořadek ještě dobrý. Dřevo, dřevo, dřevo. Pícka, to ani nestojí moc. Hromada všeho, 700. Ty hradby to chce, ale nemáme dřevo. Zatím to teda necháme být. Skytos by neměl jen tak padnout, pokud se teďko vydají na Skytos. Tady je strašná hromada jízdy, já potřebuju nějaké vozy a tyhle ty srandy, jako bez toho... Bez šance tady s tímhle něco zrobit, jako bez... Tady je tolik střelců, že budeme potřebovat tak 4 vozy jenom na tuhle armádu. A ještě musíme doufat, že to zvládneme uhrát. Ale vozy nestojí na údržbu bronz, myslím, aspoň ty základní určitě ne. Nějak to vymyslíme. Teď se to musí vyřešit tady. Ale jdou po nás, jo? To vám úplně nevyšlo, kucí. Jo, jasně, zas nám někdo zemřel. All shall know my wrath. Ale my jsme se zbavili 3 armád. My jsme se zbavili 3 armád, nechci. Zlato je omezená surovina, já s tím musím trošku šetřit. Proto možná ty jednotky nestojí na údržbu zlato, protože... Že opak vám to mohlo dojít a ty chceš co, opak to neútočení ne. Nemyslíš si, pořád mám v plánu tě sejmout. Podařilo se mi splnit, o. Minotaur k dispozici. Vypleň nebo srovnej se zemí. Dobře. Zašla spousta tady zkušeností, bonusy, Ježíši Kriste. Tak jo, 27. pro nás znamená poslední, předposlední talentík. Jo. Ne, to už mám, aha. Nebo nemám, ne, nemám, dobře, tak teď to mám. Tak, teď je otázka, jo. Já si myslím, že zabrat tohle přístavní městečko
je dobrá ta, dobrá taktika. Z téhle provincie potom asi uděláme vojenskou. A začneme to řezat, no. Navěrbujeme si Minotaura, ten prej je hodně dobrý. Tak, pojď do města a jdeme verbovat. On stojí 400 na údržbu, dobře no. Ale máme 60 000 jídla, to je v pohodě. Takže ty vozy. Jako jo. Děláme si dva lepší, dva horší. Ty vozy máme, uděláme si... Oštěpaře ne. Navrbujeme tam kopíníky všude, asi kopíníky a lehkou pěchotu, takže lehkou pěchotu ještě dvakrát. Tak kde? A kopíníky. Tak, navrbujeme ti kněžku. Přízeň Héry, Apolóna. Héry, Apolóna. No to je v podstatě jedno. Máme 4 levely, takže šance na příznivé znamení, obrana, jasně. To je docela úplně jedno, jo. Cizímu sídlu. Tak, dáme to nějak takhle, tak. Můžeme ji rovnou švinout do té armády? Nemůžeme, dobře, to přijde. Tisícovka minus, tady budeme mít hromadu jednotek. Teď, tady potřebujeme... Vražda soupeře, bojovník šampion. Tě jako můžu zabít, jo? That is not possible. Nothing is unthinkable. Too sick to hold a sword. Kritický úspěch znamená co? Znamená hodně dobrá, hodně dobrá věcička. OK, tak to tam potom naběhneme. Tahle armáda stojí jenom jídlo, takže no, dobře, bronz, protože furt se mi nechce jenom. Já nevím, jak to tady oprav. Růst. Tady ještě potřebujeme růst trošku. Když to necháme být. Tady. Bronz, 100%. Jo, ještě rovnou si kliknu tady, protože na to vždycky zapomenu. On jak ty neúplné provincie, jo, tady to mám dobrý, ale tohle nemůžu dát, protože nemám dřevo, jasně, no, tak jo. Jak ty neúplné provincie jsou na konci seznamu, tak já je vždycky beru jako poslední a to úplně nefunguje, takže ty zjel. Jo. Ty. Ty jedeš, teď to začne umírat, takže... Pokračuj v obléhání. Tak, jdeme hledat nepřátelské agenty, armády a podobně. Nevím teda, kde budou, ale mrknem na to. Tady toho je hodně. Byla tady plná armáda, na to nesmíme zapomínat. Zmerčíme někdy něco nepřátelského, agenti mě zas tak netrápí, jako zas tak ne. Zkusíme proti ní nějakou tu akci, ale ona je 14. level, to nám nemůže vyjít. OK. To nám fakt jako nemohlo vyjít, to bylo jasné. A ještě někde něco? Jo, ještě další, ještě máme jednoho agenta, ne? Nemáme, jo, máme. Tak jo. Dáme si poslední tah.
Vojenské spojenectví se Spartou. Hošku, ty jako jdeš docela pod svoje možnosti. Oni válčí ještě s něma a já úplně nechci válčit tady s něma. Jdeme si to porovnat, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oni válčí se 7 a s 5, to znamená s dvěma frakcema neválčím. S těmahle. A oni válčí s těmahle a s těmahle neválčím. Jo, sekerky a tohle. A to je, to ani nevím, kde jsou. A tihle jsou rozlezlí fakt jako hodně. To nemůžu, to ne. Když, dokud se nepřidám do... Ale víš co, tak jo. Jako dáme to. Tak, a ještě mi dáš ale nějaké jídlo. Ty máš jídla hodně, takže 10 000 jídla. Dobře, 10 000 je možná trošku moc. 8. Dobře, furt to je moc. 5. To už je lepší. Takže vojenské spojenectví se Spartou. Což je fajn, oni teď po nás budou chtít, abychom se přidali do války s nějakýma čičmundama, ale... To zatím... Co kdybychom jim nabídli konfederaci? To možná není úplně dobrý nápad. A to je z toho důvodu, že potom bychom museli se starat o strašnou spoustu věcí a teď oni mají nějaké armády, které jsou schopny nám tady trošičku... Nám tady s tím trošku pomoct. Tak, asi bychom teď chtěli jídlo, že jo? Grůstu. Jo, půjdeme sem, tímhle s tím směrem. To jídlo totiž je teďko problém a 500 jídl se nám bude hodit. Tak, tady je hromada Spartanů. Trošku s tím něco dělejte, hoši. Tak, a vojska. Achilles je zde. Tady nikdo není, takže my to zabereme rovnou. Hele, to už je podruhé, co nás dostal někdo na kolena. To bych nečekal úplně. Obsadíme to. Tak. A teďko tady budeme řádit jak černá ruka. Všecko ze severu by teď mělo útočit tady, takže chceme Minotaura. 100% chceme Minotaura. Příští kolo chceme dobít tohle. Tohle můžeme zrušit, tohle můžeme taky zrušit. Musíme tady udělat hradby. Tak, teď další. Další pán nahole. Ta armáda je šla kam? Okej, zatím nevím, ale někam šli. With Athena's blessing. Si dáme tady tebe. We can take them. Take them out. I can be most useful. Their next journey will be on Charon's ferry. Vražda soupeře, úspěch. Dobře, a počítá se to jako úspěch, nebo kritický úspěch, nebo co? No, my jdeme každopádně dál se podívat, co tady máme za pěkné věci. Šanci na úspěšně provedení akce pro nepřátelské agenty, to je docela dobré. Pro všechny vyzvědače, o. Odolnost. Při nasazení do armády. Pro všechny... Dáme si... Jo, šanci na úspěch, to trávení je super.
plus zabíjení, to se samozřejmě taky hodí. Tak, tohle byl Achilles, tohle byl, tady máme dalšího. Jo, oni teďko začnou trošku umírat, což je fajn. Příští kolo to sejmem. A uděláme si tady někde vojenskou provincií. Jo. Tady to můžeme rovnou vylepšit, tady tohle to zrušíme, potřebujeme jídlo. Hradby si tu nechám, to je fajn. Tak, další baráky. Jo, ještě ten poslední ne, jeli jsme se všema, ještě nějací agentos. Tady te, jo, ty. Tady je ta armada nějaká. Kritický úspěch, jakože dobré je, dobré. Jo. Jdeme tady tímhle směrem. Tak. To jsou základní, v podstatě základní jednotky, to bychom měli zlikvidovat. A ty se sem sice dostaneš, ale pokud se rozhodnete zaútočit, tak jenom dobře, my si aspoň zabojujeme a zlikvidujeme to mimo hradby. Takže to byl jeden agentos, tady máme agenta. Kruci, tady je vojsko. A do prčic. To je to vojsko ze spoda. To je to vojsko odsaď. 100%. No, tak tady nám zase padnou nějaké města. Jako tady s tím... Tady s tím nic neuděláme teoreticky. Tady to jako je smutné, ale je to tak. Information is a powerful weapon. No, to by nám musel někdo pomoct. Ale nemyslím si, že nám pomůže. Pustáli, máme dalšího. Dobře. Ale možná půjdou na Spartu. Tady má Sparta nějaké města. Těžko říct, jak se to tady vyvrbí. Já rozhodně nechci stavit, jo, já teďko nechci stavit nikde, kde mi to můžou sebrat, jen tak jako lehce úplně. Tohle mi asi neseberou úplně, si myslím. To je relativně daleko. Ale pořád máme lepší baráky na stavění, no to je pravda. Tak, chceme další level. Může bejt. Tady chci totiž další level hradeb. Ale Sparta tu nějaké vojska má, takže pohoda. My jsme tady, takže začneme tlačit na Troju. Doufám, že ty jednotky, nevím, jestli ty jednotky stáhnou, i kdyby je nestáhly. Tak další by už teoreticky poslat neměli. Tady s tímhle s tím bychom si měli poradit. Jako nevím, jestli úplně s tímhle. Ale něco s tím uděláme. Pošlem na to agenta a mezi tím budeme likvidovat jim tady zázemíčko. Jakmile sejmem tohle, tak potom, když budou operovat v městech, které máme pod dozorem a nebudou se takhle tak... tajně plížit kolem, tak to zase bude o něco málo lepší, no ale k tomu se musíme dopracovat. Takže díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.